Když je tady víc živého slunečního zlata, než víc větru, než pravdivých slov, víc ztráty, než zisku. Když tady dny nejsou naplněné časem, ale můrami, a noci nejsou místy plné sladkých snů, sudy plné nepošlosti. Matko, matko, proč mě porodila? Abych měl žízeň? Abych měl hlad, abych byl unavený a smutný? Nebem a sírem nakrmila. Čistou postelí odpočala, úsměvem rozveselila. O matko, všechno by to bylo stejně, ale úplně jinak, kdyby to chtěla udělat kosára. Ale ona to nechce udělat. Chce, ale někomu úplně jinému. A já chci. Kvůli tomu matko. Protože když ona bude stará, zlá a ošklivá, a když nikdo o ní, matko, nebude mít zájem, a ten její Jura je z domoviště, a ona nebude mít ani kde, ani kam, tehdy na mě mladého, ona vzpomene si. Na mě ze zhora jenom budu koukat. Kvůli tomu, matko, jsem to se vyhla. Ten budoucí okamžik, matku, vyplatilo se mi porodit. Ty, poutníče, uměl jsem milovat na 17 způsobů. A teď já hlížu ze spoda kávu. 12:38 let po hospodinu. A mě z toho